Zdarec, já tě vidím u dalšího videa a dneska jsme opět na bungru a pokud jste viděli to minulý videjko, tak jsem tam říkal, že na konci videjka jsem říkal, že vám to ukážu v dalším videu, protože už byla tma a nebylo to vidět, tak vám to v dnešním videjku ukážu. A ukážu vám, ještě jsem tu byl, já nevím kolik je, no je 11:30, takže jsem tu už nějaký 3 hodinky, 2-3 hodinky jsem tady už, takže jsem tu zase něco udělal, takže jdeme se na to podívat. Tady jsme minule zvedali ten bunkr, dávali jsme tam tále ten trám. Jo, zvedli jsme ten bunkr, dali jsme tam trám, položili jsme to, on to se sjel, tak jsme tam dali ještě tále tu kravinu a tále jsme to podložili ještě jednou, protože to bylo furt šikmo. Takže jsme to takhle na dvakrát podložili, trvalo nám to asi 2 hodiny. Pak už byla tma, že jo, tak jsme jenom natočili konec videjka, ale ono to bohužel nebylo vidět, takže teď to vidíte takhle zasvětla krásně. Tady to jsme opravili, protože nám to spadlo. Tady ty trámy, jak jsem říkal, že Kubo uříz, nebo respektive ten jde na půl, tak jsem si sem přidělal takhle, sem a sem. A na to jsem dal takhle 2 prkna a pak jsem dodělal tu lávku, kam jsem dal tu paletu, takže tu máme teď takovouhle plošinu. A s lávkou musel jsem to trošku vypodložit, protože ty prkna docela pruží. Páč, prostě jako, nevím no. Tak jsem sem dal takhle trám a ještě dále prkno a ještě jsem je takhle spojil ze spoda prkinkem. Takže si myslím, že dobrý. Semhle dám ještě jedno prkno, který tam mám asi připravený někde, takže to pak hodím semhle. Takže to bude dobrý, tadyhle to je dodělaný, to jsem vám asi ukazoval. Tady taky to prkno a dneska jsem tady přinesl 2,5 palety. Ten vytah z vody, jo, to je mokré úplně. Dodělal jsem to, hodil jsem sem tady to prkno. A tady jsem udělal schody, aby se tady dalo líp chodit, protože tu byl velký schod, tak jsem tu udělal schody, aby se sem dalo líp chodit. Jo, a ještě jsem to tam zvednul, aby to bylo v rovině, aby jsme ty trámy mohli zašlopnout co nejdýl sem, aby jsme ušetřili nějaký palety. Takže takhle to nějak vypadá. Já si myslím, že je to krásný. A i to vypadá dobře. Tak, teď sem hodím to prkno a pak se vrhnu tadyhle na to. Vem si tady ty malý prkna a zkusím tady dělat tuhle tu stěnu. Zkusím ji pobít. Bude to vypadat nějak takhle. Doufám, že se mi to povede a já jdu na to. Takže, já tu pár dní teď nebyl a Kuba tady mezi tím udělal obří progres. Fakt jako velký progres, který jsem ani nečekal, že by on dokázal udělat, ale udělal. Takže jdu vám to hned ukázat, co tu všechno proved a sestavil a postavil, takže jdeme na to. Začneme tady, jo. Tadyhle, když se koukneme z boku, tak dodělal tadyhle tu stěnu. Jo, tady ještě jsou nějaký výchylky, výchylky tadyhle, jo. Takže to ještě jako doděláme, ale z toho největšího to on udělal. Takže to vypadá fakt pěkně teď. Tady to bude muset ještě zaříznout ty prkna a tady dodat ty malý. Ale jakože z toho největšího to prostě udělal, takže to je paráda. Ale to ne, tím to nekončí, jo, poší. Přesuneme se semhle. Tak to taky dodělal, jo. Je to takový seskládaný, ale to vůbec nevadí. Důležité, aby tam prostě nefoukalo z největší části, jo, tady taky nahoře to ještě doděláme, jo, a tak.
tady dlať, počkej, jo, já si to tu spravím lehce. Tak. Tady se nezhroutíme. Hop. Hop. Když se teleportnu semhle, tak tady to taky dodělal, takže ještě tady dole, aby nám to nefouklo dolů. A ještě tadyhle tu možná, no tady už to vlastně nepotřebujeme. Takže udělal i tadyhle tu stěnu tady v tom úžlebině, krom tady té stěny, což ani v podstatě nepotřebujeme, protože tady máme tuto stěnu a se by nefoukalo, tam ještě zvenku potom bude, takže tam potom už nepotřebujeme nic. Já se teď tady přesunu, tady to přeručku na druhou stranu a ukážu vám, co potom udělal ještě tadyhle nahoře. Asi vy už tušíte, jako co tady proved, ale ukážu vám to potom ze zhora. No, když se tady podíváme, tak to takhle vypadá celkem pěkně, jo. Tady, jak jsem říkal dole, tak to by musel dodělat. Ale to zvládnem určitě. A já si tady vyšpám nahoru a ukážu vám, co jsem tam udělal. Takže tady udělal střechu. Kompletně tady udělal tu střechu. Vypadá to fakt mega pěkně. A vymyslel to tak, že jsem dal tuhleto lineu. Tady dal taky a ještě nakonec mu tam nevyšlo, že se tam, tyve, já se bojím, že to rukne pode mnou. To zjistíme. A tady dal nakonec, protože mu to tam nevyšlo, tam bylo prostě, já nevím, půl metru. Tak tam dal takhle pěkně prkna. Ano, já se nebudu radši šlapat. Ta stěna vypadá takhle ze zhora, potom ještě to tady nějak vymyslíme, ještě tadyhle, aby tam nefoukalo, ale zase to tak nepotřebuji mít pečlivý, když to máme tady v tom bungru, to bude důležitější udělat to tady ze všech stran, aby tam nefoukalo. Tudle to bude taká jako pracovna nebo něco takového, jo, takže to nepotřebuji tolik. Pak si tam ještě hodíme lepenku a bude to skvělý. Takže tady vám chci ještě ukázat jednu speciální věc. Co tu máme v plánu? Tady máme v plánu udělat malou platformu právě na tuto, jak jste teď mohli vidět, tak aby jsme tu měli takovou zkratku sem. Prostě tady nic není, jo, ale prostě až bude ta platforma sem, takže se tady dá vlézt potom dovnitř tady tou dňourou. Takže tu chcem udělat platformu, aby jsme se mohli rychleji vlézt. Tady to pak ještě taky nějak vymyslíme, aby jsme mohli lézt rychleji dovnitř. Takže to bude skvělý. Takže ještě jsme si s Kubou tady vymysleli malý projektík. A to ten, že ten tram, co nám zbyl, tak hodíme sem dlet. Takhle sem. Rozpudíme ho na půl. A tuhle to zvedneme. Do tuhle tý úrovně. Tady toho trámu. A hodíme na to ještě jeden, že jo? Který povede taky sem, vezmeme ten jeden, co tam byl ten dlouhej a rozpůlíme ho na půl a uvidíme, kam to vyjde. Uděláme tady další podlahu, jo, protože tu chce mít takovýhle jako krbík, ale bohužel je v něm voda. Takže tady uděláme platformu, na kterou dáme potom styky, na kterou dáme hlínu, na ty klacky a na ty klacky dáme buď cihly, anebo to necháme být, uvidíme, jak se nám to bude líbit. Potom do růžku si naskládáme takhle to kolečko nebo nějaký jako krb nebo jakoby ohniště, prostě něco takového. Uděláme, já nevím, 2-3 patra, zasypeme to hlínou a pak postavíme další cihly
takhle vysoko. Jak se nám to bude chtít, aby jsme měli prostě dno jakoby toho ohniště, aby to neleželo na těch klackách. Takže to je náš set plán, my si skočíme pro ten tram, co nám tam zbyl. Rozpůlíme si ho a začneme to tu nějak projektovat. Takže, já jsem tu teď nebyl týden na bungru, jo. Pak jsem to nestíhal, ale Kuba tady byl. A já vám jdu ukázat, co tady proved, jo. Tady rozbil ty trámy. Ale postavil tady podlahu. Vypadá to mega skvěle. Tady udělal takovou konstrukci, tady udělal to samý, naházal tam tři kulatiny a dal tadyhle ty tři prkno, já tam možná dojdu. Hele, ještě se to trošku hejbe. Ale vezmeme si takhle kulatiny, vyšpracujeme si to tady, aby nám to drželo ze všech stran, klidně víckrát, než aby to bylo horší. Tady let potom uděláme nějakou další podlahu a tady uděláme taky podlahu, ale hodíme si ten trámy, vyvýšíme si to, naházíme se na hlínu, ať tady pak můžeme postavit ten krep jakoby, ale nemůžeme pálit potom dřevo na dřevě, že jo, to by nám trošku schořela podlaha, takže si to uděláme prostě pořádnou hliněnou podlahu a postavíme si nějaký ten krbík. Tadyhle to ještě nějak doděláme, vůbec nevím jak zatím, ale buď se máme prkna, nebo nevím, uvidíme jak to dopadne, jak si rozmyslíme, že to uděláme, vůbec jako nevím. Ale musím říct, že se mu to fakt povedlo, je to fakt pevný, až na to, že se to hejbe, ale tak to bylo jasný, to se hejbe vždycky všechno. Ale když na to koukám takhle, tak to vypadá fakt jako skvěle. Takže my jdem možná něco trošku udělat, jdem to trošku možná vypříčit, jestli se nám to povede a pak se vám ozvem, jak jsme s tím pokročili, jinak tady to Kuba docela jako vybral, tady není nic. Mám dva ty stěny, jak si můžeš podívat. Jaký stěny? Jo, takhle, no to jo, ale tam taky na to ty prkne, jak se tady přiházel, tak to vypadá, že tady není skoro vůbec nic. Samozřejmě vzal i něco vzadu, takže tam to taky trochu ubilo. Takže už to tady toho moc nemáme. Ale to vůbec nevadí, si myslím. Vypadá to tu pěkně. Jsem za to rád. A my jdeme teď něco teda pokutit, stále uvidíme, jak se nám to povede. A uvidíme, no. Uvidíme. Snad to půjde, no. Jak jsem točil minule, jakože asi to dva dny zpátky, že budem vypříčit tu podlahu, tak jsem to vypříčil a začal pršet, takže jsme udělali jenom jeden ten klacek, jak jsme tam dali, takže já si teď jdu nasekat další, ať to můžu nějak vypříčit pomalu. Nevím, kam půjdu teda. Asi vemu tady nějaký ty prkna tady z té naší stěny vzadu na bungru, protože tady ten bungr asi už jako použít moc nebudem, protože to úplně nestíháme. Takže akorát tady máme prostě dost materiálu, takže já se tady jdu vzít nějaký styk, jdu si ho naporcovat tak po dvou metrech asi spíš, prostě si jdu na půl a nějak to tam zkusím potom odnést a vypříčit a ukážu vám, jak mi to jde nebo nejde. Takže mám tady tři ty kulatiny, tuto brát nebudu, to je docela jako tlustá hodně, takže na to se vykašlu. Mám tady ty tři a ještě tadyhle z té palety takovou tu kravinu. Takže to vemu. Hodím si to tam, uvidím, jestli to úplně nějak vypříčit.
Doufáme, že jo. Takže jdeme na to. Takže, jak jsem se dones na bunkr, už je jako se týden dál, jo. To video točím už měsíc, ale tak nevadí. Tadyhle jsem se to takhle krásně vypříčil. Nevím, kde ještě. Jo, tadyhle potom. Dole jsem se to vypříčil, jo. Aby mi to prostě nějak drželo. Takže paráda. Tu jsme tady s Kubou dodělali podlahu a dali jsme si sem takhle ty trámy. Protože teď, jak stojí Kuba, tak začne dávat hlínu, kterou si vozíme tále z protějšího břehu. Tak tam si vozíme hlínu semhle. Takže to tu chcem nějak zasypat minimálně semhle. Úplně zároveň s těma trámama. Aby jsme tady mohli se zbavit těch cihel, co máme tále, protože už já jsem docela rozčilo, chcem se tam trošku pouklidit, tak aby jsme se jich zbavili, takže tady tam chvíli vozit hlínu. Doufejme, že toto, zkus to vycipat, kolik toho tak plus minus tam propadne, no do rohu tále. Tále doleva, do rohu. To nepropadne, pokud to jako třeba zazdíš. Zde takhle. Můžeme si ještě nějaký šutry, jestli najdem placatý, víš co, a zabednit trochu toto. No, ušlap to. Hodně to ušlap. To si ušlapá, jo? No, ale první ty várky strašně ušlap, aby se to zabednilo. Ono to jíl. Dáme sem kameny a dáte aspoň malinký. No nějaký a zabedním ty díry, takže my se jdeme nějak poradit s tím. A ukážeme vám zase nějaký progres, jak jsme to tady zasypali. Takže, teď jsme přivezli poslední kýbl. Máme to takhle, my jsme to původně chtěli udělat celý, jenomže ty ve, to bychom to byli rok. Za prvý je to pro ten těžký páč, je to v podstatě jenom jíl. Takže, tak. Já to ještě ušlapávám postupně. Ale myslím si, že to good, tady jsem rozjel ten trám, ale myslím, že nevadí. Zítra, vy to vidíte ještě v dnešním videjku. Nebo... No. A necháme to do příštího videjka. Tak v příštím videjku, pro mě to bude zítra nejspíš, tak si sem přinesem normální hlínu. Aby jsme to zasypali nahoře, protože když zmokne, tak ten jíl bude lepit. A když to bude mít tu normální hlínu, tak to nebude tolik lepit, takže si sem ještě navrch dáme normální hlínu potom sem dáme ty cihly a postavíme si tu nějaký ten kerblík. Jo, dáváme sem tu hlínu jenom z toho důvodu, aby nám to tady nechytlo, jo. Takže musíme ten krb, jako musíme na něčem topit, že jo, a když budeme topit na dřevě, vole, tak to není moc dobrý nápad. Takže jsme si tam navezli hlínu, no. Teď to zasypem i ty trámy, možná kapánek, uvidíme, jak to vyjde. A necháme to takhle už bejt. Jak si myslím, že to nevypadá špatně, jo, není to úplně rovný, ale hele, mě to úplně jedno. Takže to nevadí, tady jsme si dali ty trámy takhle vedle. Kvůli tomu trámu jsem musel stále do vody, páč mi tam spadnul. Zabal jsem ho, nemohl zvednout, takže jsem tady krásně sundával boty a lesl do vody. To bylo výborný. Ale máme to takhle v celku hotový. Myslím si, že good. Tady potom si uděláme nějakou lavičku, jo, aby jsme tady mohli i sedět. Tady je krásně uzdí. A tady pak bude mít ten krbík, no. Takže já si myslím, že paráda. Myslím si, že to vypadá dobře. Napište mi do komentu, co na to říkáte. A jinak tady na tom se asi jako v podstatě nic nezměnilo. Nebo to byly jenom nějaký detaily, které určitě nejsou moc vidět, takže paráda. Tady jsme zničili tuhle tu věc, jo. Tu ještě dorozbíjem, tu dáme pryč, celý páč je to úplně zbytečný, jsme zjistili. Právě ten jeden z těch, kterému jsme použili ten dozadu. Aby to bylo takhle perfektní. Takže tak. Vypadá to dobře, si myslím. Říkám, ohodnoťte to do komentu, co na to říkáte a uvidíme, no. My tady možná jdeme ještě něco vymyslet, pokud se nám bude chtít. A jinak to ukončíme.
Tak nakonec jsme se rozhodli, že nic dělat nebudeme, takže to ukončíme. Takže dejte like, dejte odběr a zdarec. Čau, čau.